Chlop a bude ti otvorené sme použili aj ako taký leitmotiv a hlavný názov našej dnešnej výstavy. Pani Mária Banášová, ako som už povedala, narodila sa v Podolinci, vstúpila na výtvarnú scénu v 80. rokoch, má svoj krásny vlastný ateliér a máte možnosť vidieť na našej výstave takú, aj taký stručný prierez jej začiatkov, tej hlavnej tvorby, ale aj z posledných, najnovších vecí, ktoré vytvorila len nedávno. Ian Patterson je jediný človek na svete, ktorý má v šuplíku doma modely Skotských hor. Ne celou horu, ale fragment, tam, kde se hlavníma trasama jde navrch a má ich 284. Každá ta destička reprezentuje jednu Skotskou horu. A v roce 1891, už je to nějaký pátek, se rozhodl vydat tabulky, čili Monroeovy tabulky, kde uvedl všechny kopce ve Skotsku, které mají více než 3000 stop, čili je to více méně 900 metrů a výše. Skoti do té doby si mysleli, že mají 30 takových hor významných. Nakonec zjistili, že jí mají přes 270 a do dnešní doby, kdy se zlepšuje technika měření, tak máme jich konečně 284, ale možná na tom ještě nezůstalo.